Takže, čo to našeho videa? Dneska to jsem Spidey, čaute, to je Spidey. Jo, ať to jsem vám ukázala takovou srandičku. Já mám takovou skina. A když si dám helmu, tak to vyzerá takhle. Super, úplně. Ano, ale dneska to nebude vůbec dlouhé, protože jsem ti jenom ukázat ten votekej, jak hlasujete ten votekej. Ano, toto nebude žádný diel parkour, niečo stavanie, ničenie, ale prostě budeme ukazovať, ako hlasovať a ako dostať veci z toho votekej. Ano, takže máme votekej. Pak ještě natočím možná jak to, no. Máme votekej. A to kam to jdu teda. Tam. Takže, já mám to všechno. Máme si všimli, mám nový skin. No a já taky. Na to kolikrát jsme pravým a otevřeme. A padlo mi 5000 korun! Kámo! 5000 korun! Ano, a kolik teda máme monej? Hodně. Povedz. Nevím, napíšu je to do chatu a pojď na to. Tak, a to bylo asi z dnešního videa. To bylo asi z dnešního videa všetko. Víš, já ta z monej už aj doběhám. Fakt, mám 53 000. No to ještě. Ukáž, ty jsi Spidey. Aha, tak pojď vedle mě a ukončíme to, protože dneska jsme to vůbec to bylo také krátké video, ukázanie, ako spraviť ten kej. Ano. Počkaj, ukázal si, ako hlasovať? Ano, však už se dostal přece 5000. Ale že ako hlasovat na té stránce. No, tak ještě to ukážu, takže. Tady si zapneme Google, váš prohlížeč. Tak, tady se naším Craftmania. Tak, teď to bude načítat. Tak, tady to načte. Tady je své jméno osoby, takže třeba Bruno 136. Jdete hlasování. Tady se vám zobrazí takové čísla nebo písmenka. Vy je opíšete přesně. Dávám tu ten klíč a pak jenom najdete ale nie, pod tým, čo keď napíšete to správne, tak pod tým stlačíte áno. No jo, a potom už ste zahlasovali, kuknete jo, ale počkej, ještě teda, a počkej, dám to, a jo, přidám k tomu jednu věc. Musíte být na tomto serveru, nemůžete to dát, když třeba jste někde jinde, třeba na nějakém serveru, nebo... Například jste na lobby, zahlasujete, prejdete sem a nemáte nič. Čiže musíte ísť na Skyblock, zahlasovať a vtedy to dostanete. No. A já najprv mám takové oči nějakou v Dorici, nějakou tam. No tak pojď Spidey, končíme to. Takže, u příštího videa... Vlastně, Anušik! Ještě natočíme, ještě natočíme dneska, natočíme ještě Skywars. Ano. To víme na 100%. Za týmto videom. Ano. Takže, zatiaľ, čau. Čus!